květinářství dnes bude zmatek. Všechny ženy mají svátek. My muži máme možnost jedinou potěšit ženy aspoň květinou. Nemáte to s námi lehké, jste něžné, ale nekřehké. Měli by poznat všichni muži, co všechno zvládat musíte na své kůži. Měli bychom vás nosit na rukou a chodit domů s výplatou velikou. Tak ať vám dnes vaši muži donesou vonavou frézi či rudou růži a něžně políbí na vaše ústa jeskyňku plnou slov, jež nikdy nezarůstá. Něžně políbí na čelo a vám se rozechvěje celé tělo. Zbytek už je jen vaše fantazie. Hlavně ať u vás láska a štěstí stále žije.